Dobrý den, vítám vás při sledování dnešního videa. Dneska budu dělat kuřecí nudličky na zelenině. Takže tady jsem si připravila, rozpalou si olej, připravila jsem si zeleninu, papriky, kyselé okurky, cibuli, tady mám rajčata. Ta rajčata si zaleju vařicí vodou. A aby šly dobře sloupnout. Takže zaliju je takhle vařící vodou a v té vodě je nechám pár minut, než se ta slupka jakoby rozevře. Tak a teď do toho rozpáleného oleje dám ty kuřecí nudličky. Ty si osmažím, vlastně orestuju a restovat to budu, než budou skoro úplně měkké. Takže si to takhle budu promíchávat a budu to restovat. Mezitím si pokrájím všechnu tu zeleninu a sloupnu si rajčata. Tak, maso se mi zatím dělá. Teď jsem si pokrájela tu zeleninu, takže papriky na proužky, cibule půlkolečka, okurka kostičky a přidala jsem tam bazalku, pár lístečků. Tak, teď si sliju vodu z těch rajčat. A ta rajčata si olouku. Já jsem si to, jestli to vidíte. Vidíte, jak krásně jdou sloupnout. A také si je pokrájím. Takže když se takhle namočí do horké vody, tak jdou úplně jednoduše a zlehka sloupnout. Tak, já si upřu rukou, pozastavím video a až dorestuju to maso, tak můžeme pokračovat. Tak a můžeme pokračovat. Teď tam přidám tu zeleninu. Takže okurky na kostičky, papriky, cibule, rajče. A trochu bazalky, promíchám to a ochutím. Tak přidám tam sůl. Pepř. Trochu oregana. Asijskou chili omáčku. Dvě lžíce sojové omáčky a dvě lžíce worcesteru. Kečup jemný. A lžíce v tom je kečupu ostrého. A aby to mělo nějaké šmenc, tak tam přidám harisu. Je to vlastně taková chili pasta. Takže tam dám takhle dvě lžičky, protože máme rádi ostré. Teď to promíchám. Budu muset přidat kečup, to už vidím.
Takže tam přidám kečup. Kečup jemný. Promíchám a nechám to dusit. Nechám to dusit, pak to ochutnám, případně to ještě ochutím. Můžu tam dát i feferonku a ještě tam přidám trochu láku z okurek. Podávat to budu z rýží, jak jsem říkala, takže rýži mám v rýžovaru. A teď už budu jenom čekat, až se mi udělá to maso s tou zeleninou. Dusila jsem to pod pokličkou asi 7 minut. Teď jsem to odklopila. Promíchám to. Ochutnala jsem to, ještě jsem tam přidala asijskou čili omáčku. Protože, jak jsem už řekla, my máme radši ostré. Je to jídlo, které je hotové vlastně za chvilku, to kuřecí maso, to nepotřebuje moc a akorát se krájí a pak se to tam přidá. Tak, teď nechám z toho odpařit ještě trochu tu vodu a budu čekat na rýže. Tak a máme hotovo tekutinu, kterou pustili ty papriky a ta rajčata, tu jsem nechala trochu odvařit, aby to mělo asi takovouhle konzistenci a můžeme si nandat. Tady jsem si dala kopečky rýže, ozdobila jsem je bazalkou. Přidám maso se zeleninou. A je oběd hotový. Takže tady máme dnešní oběd. Já se musím pojít, jestli to vidíte dobře. A máme pro dnešek hotovo. Já vám děkuju za zhlédnutí, děkuju za komentáře, za lajky, za odběry, děkuju vám za přízeň a těším se na příště.